Ale to mám teda velký auto, co? No to jo. A to mám teda velký letadlo. Takže helej, tak já to teda tomu dopis, ten, tomu Ježíškovi teda tak tady píšu, Jeřáb. No, Jeřáb. Jo. A... Mašinka plus koleje. No, plus koleje. Auták na vysílačku. Auto na vysílačku. Na vysílačku. Nákladák velký. Nákladák velký, sklápičku. A jo, počkej, nákladák velký, sklápička, jo, mám se. A... Já jsem z toho nebaví. To by nebaví psát Ježíškovi, jo? Ne. Jak je to možný? Protože už se to napísal. Nebo no, ne? Tak to ještě nemáme celý, ale ne, nebo jo, už máme? Jo, nebo ne? No já nevím, já se tě ptám. Lego vrtulník. Lego vrtulník, tak bys to. No, takovýhle Lego. No takovýhle Lego, ale ještě... A pak mám auto sportáka. No, a pak ještě takovouhle turky kulatou. No to tam bude, to tam asi bude. A musíš to někam nasadit. Jasně, takže no a co nějaký... Co nějakou knížku s pohádkama nebude? Jo, chtěl. Jo, takže jo. Knížku s pohádkama. A už se to napíšu. Knížka s... O čeho voníš? Voním, jo. O čeho? Ukáž? Nevím, možná mydlo, ne? Není? A to je, jak se dnes ty to seklo. Takže máme jeřáb, mašinku s kolejma, auták na vysílačku. Má. Pak tam máme nákladák velký sklápičku. Potom tam máme Lego vrtulník. Autosportáka. Autosportáka. A knížku s pohádkama. Má. A co, ale neříká si něco ještě nafukovacího? Jo, říkám. A co na fukovací? Na fukovací nějaký takový delfína. Delfína? No. Tak máme napsat Ježíškovi delfína. Velkýho. Ukaž mi, musíš si stoupnout, abys mi ukázal, jak velkýho delfína. Počkej. Takový jdeho. Počkej, tak to takhle nevidím. Takhle? Ukaž, tak takovýhle delfína, jo? No. Takže mám psát. A ještě tam, ještě sedátko. Na fuk. Fukovací... Delfín, jo? No. Musí to být delfín? No, a ještě sedátko. A nafukovací sedátko, jo? No, nafukovací sedátko. A já najdu, kde se to nafukuje. A to nafukovací sedátko, jak to má vypadat? Jak to má vypadat? No. Jako je to, jako jsou to kačinky. Jako jsou kačinky? No. Nafukovací, jo? Mhm. Aha. No tak dobře. Takže tady ještě napíšeme. Děkuji Ježíšku, jo. Spajsovám. A děkuji Ježíšku. A podepíšem to. To musíš podepsat, Maxi, ale to... Jo, neumím. Pojď, to zvládneme spolu aspoň. To jinak Ježíšek nebude vidět, komu to poslat, víš? Tak hele, pojď tady takhle ke mně. Tak. To musíš podepsat ty právě, víš? Tak, teď ti budu držet ruku, jo? Takže. Max, jo? Tak, a už jsi podepsaný. Chceš mu tam nakreslit obrázek? On ti... Když mu nakreslíš obrázek, tak on Ježíšek je vždycky hrozně rád, nakresl mu nějaký obrázek na to. A já už jsem tady obrázek, počkej, ty to namaluješ, ty mi budeš držet tady to. No tak zkus mu nakreslit, třeba domeček mu nakreslit nebo cokoliv. Co to je? Domeček? Nechceš mu nakreslit třeba domeček? Ježíškovi? Maxi. Ještě. Ne? Ježíšek je rád, že ty něco napísal. Tak hlavně, že jsi to podepsal, tak jo. Takže máme to,
všechno na letošní rok 2010, to už máme, viď? A jdu a jste do pokoje. Jo, tak přijdu, hele, tak já to jdu zabalit.